Magistrát hlavního města Prahy podporuje prospěšné a inovativní projekty, které zvyšují kvalitu života Pražanů. Příjemcům dotací operačního programu jsou rozdělovány finance z evropských fondů, určené právě pro tento rozvoj. Celkem jsme žadatelům o dotace přidělili téměř 7 miliard korun. Podpořili jsme rozšiřování škol a školek o nové učebny, vznik komunitních center a sociálních podniků, unikátní startupové projekty a projektové akcelerátory, energetické úspory ve veřejné dopravě, zásadní vědecké projekty i ochranu životního prostředí. Celkem mohlo být díky evropským fondům realizováno 832 projektů. Právě díky těmto projektům se životní úroveň v hlavním městě může neustále zvyšovat. Operační program Praha pól růstu České republiky. Praha roste s vámi.